Byla jedna matka a měla dvě dcery. Jedna byla vlastní, druhá pastorkyně. Svoji velice milovala, ale na pastorkyni ani hledět nemohla, jedině proto, že byla Maruška krásnější než její holena. Dobrá Maruška neznala svou krásu, nemohla si pomyslit, která kto je, že se máti tak velmi na ní hněvá, kdykoliv na ní pohlédne. Všecku práci sama podělat jí musela. Poklízela v chýši, vařila, prala, šila, předla, tkala, trávu nosila. I kravičku samotinka obstarávat musela. Holena se jen strojila a na zásíní si hověla. Než Maruška všecko ráda pracovala, byla trpělivá, snášejíc lání, hřešení sestřino i matčino jako beránek. Nebylo to však nic platno. Oni byli den ode dne horší, a to jedině proto, že se Maruška stávala čím dále tím krásnější a holena škaredější. I pomyslila matka, k čemu by mě to bylo, abych si nechávala hezkou pastorkyni v domě, když přijdou chlapci na námluvy, zamilují si Marušu a nebudou chtít holenu. Od toho okamžení hleděli macecha i dcera její, jak by se ubohé Marušky zprostili. Hladem ji mořili, byli ji, než ona trpěla a přitom všem stávala se den ode dne krásnější. Takových utrpení si na ní vymyslili, že by statečnému člověku ani na rozum nepřišli. Jednoho dne, bylo to v polovici ledna, zachtělo se holeně vůně fialek. Jdi, Marušo, přineseš mi z lesa kytici fialek. Chci je mít za pasem, abych k ním mohla vonět, rozkázala sestře. Ach, bože, sestro milená, cože ti to přišlo na rozum? Či to kdo slýchal, aby rostly pod sněhem fialky? Pravila ubohá dívka. Ty uličnice, ty poběhlice, co budeš povídat, když já ti rozkážu? Rychle jdi a jak nedoneseš z lesa fialky, zabij tě. Zahrozila jí holena. Macecha ale Marušku uchopila, vystrčila ze dveří a dveře za ní pevně zavřela. Děvče šlo hořce plačíc do lesa. Sněhu leželo vysoko, nikde nebylo stopy. Děvče bloudilo, bloudilo dlouho. Hlad jí mořil, zima jí třásla. Prosila Pána Boha, aby ji raději vzal z toho světa. Tu zhlédne zpovzdálí světlo. Jde po záři i přijde až na vrch hory. Na vrchu hory hoří veliká vatra a okolo vatry leží 12 kamenů. Na těch kamenech sedí 12 mužů. 3 jsou bělovousí, 3 jsou mladší jich, 3 ještě mladší a 3 nejmladší jsou nejkrásnější. Nemluvili, jen tiše seděli a do ohně pohlíželi. Těch 12 mužů bylo 12 měsíců. Velký leden seděl nejvýše, ten měl vlasy i vousy bílé jako sníh a v ruce držel kýj. Maruška se ulekla, zůstala chvíli v udivení stát, pak ale osmělivši se přistoupila blíže prosíc. Dobří lidé, nechte mě ohřát se při ohni, zima mnou třese. Velký leden pokývnu v hlavou, otázal se děvčete. Proč jsi přišla, dívko moje, co tu hledáš? Jdu na fialky, odpověděla Maruška. Teď není čas chodit na fialky, vždyť je sníh, řekl velký leden.
Ej, však já vím, ale sestra Holena a macecha mi přikázali přinést fialky z lesa. Když je nepřinesu, zabijí mě. Pěkně vás prosím, strýčkové, povězte mi, kdeže je najdu. Tu se zdvihl velký leden, popošel k nejmladšímu měsíci a dal mu do ruky kýřka. Bratříčku Březne, poposední výše. Měsíc Březen sedl nahoru na kámen a máchl kyjem nad vatrou. V tom okamžení vzplanula vatra výše, sníh začal roztávat, stromky začaly pučeti, pod boučky zelenala se travička, v travičce růžověla se poupátka chudobek a bylo jaro. Pod křovím uschovány pod lístky rozkvětaly fialky a než se Maruška nadála, bylo, jak by modrou plenu prostřel. Rychle sbírej, rychle, Marušo, rychle, kázal jí Březen. Maruša radujíc se trhala, až měla velkou kytici fialek. Potom měsíčkům pěkně poděkovala a vesele pospíchala domů. Divila se Holena, divila se macecha vidouce Marušu, že přináší fialky. Šli dveře otevřít a vůně fialek po celé chýši zavanula. Kde si je natrhala? Ptala se urputně Holena. Inu, vysoko tam v lese rostou, pod keříčky, dost jich tam věru, pravila Maruša. Holena vzala fialky, dala si je za pas, voněla k ním sama, dala matce přivonět, ale sestře neřekla přivoň si. Druhý den hověla si Holena u pece i zachtělo se jí jahod i zavolala si hned na sestru škouc. Jdi, Marušo, a přines mi z lesa jahody. Ach, sestro milená, kdeže najdu jahody? Či to kdo slýchal, aby pod sněhem jahody rostly? Pravila Maruška. Ej, ty uličnice, ty poběhlice, co budeš povídat, když já ti rozkážu? Rychle jdi a jak nepřineseš jahody, zabiju tě! Zahrozila zlá Holena. Macecha chopila Marušku, vystrčila jí ze dveří a dveře za ní pevně zavřela. Děvče šlo hořce plačíc do lesa. Sněhu leželo vysoko, nikde stopy nebylo. Bloudilo děvče, bloudilo dlouho. Hlad jí mořil, zima jí třásla. Tu vidí zpovzdálí totéž světlo, co viděla před tím dnem. S radostí se k němu pustila. Přišla zase k té veliké vatře, okolo níž sedělo 12 měsíců. Velký leden seděl nejvýše. Dobří lidé, nechte mě ohřát se při ohni. Zima mnou třese, prosila Maruša. Velký leden, pokývnuv hlavou, tázal se jí. Proč jsi zase přišla? Cože tu hledáš? Jdu na jahody, odpoví Maruška. Vždyť je zima a na sněhu jahody nerostou, praví leden. Však já vím, smutně povídá Maruša, ale sestra Holena i macecha přikázali přinést jahody. Jak je nepřinesu, už mě zabijí. Pěkně vás prosím, strýčkové, povězte mi, kdeže je najdu. I zdvihl se velký leden, popošel k měsíci, který mu seděl naproti, dal mu ký do ruky řka. Bratříčku Červné, poposední výše. Měsíc Červen sedl nahoru na kámen a máchl kýjem nad vatrou. Vysoko vyšlehla vatra, žárem jejím roztál sníh ve chvilce, země se zelenala, stromy obalily se listem, ptáčkové začaly prospěvovat.
rozmanitých kvítků pole se rozkvétalo a bylo léto. Podboučky bílých hvězdiček jak by nasil. Vůči hledě se ale měnily ty bílé hvězdičky v jahůdky. Skokem zrály a zrály a než se Maruška nadála, bylo jich, jako by krve rozlil. Rychle sbírej, Marušo, sbírej, rozkázal měsíček červen. Maruša, radující se, sbírala, až měla plnou zástěru. Potom pěkně měsíčkům poděkovala a vesele domů pospíchala. Podivila se holena, podivila se macecha vidouce, že nese Maruša v skutku domů jahody a plnou zástěrku. Běželi jí dveře otevřít a vůně jahod hned po celé chýši zavanula. Kdeže si je nazbírala? Ptala se urputně holena. Vysoko v lese, dost jich tam roste pod boučky, pravila Maruša. Holena vzala jahody, najedla se dosyta, i macecha se najedla, ale Marušce neřekli, vezmi si jedinou. Smlsala se holena na jahodách a třetího dne zachtělo se jí červených jablek. Jdi, Marušo, jdi do lesa, přines mi červená jabka, rozkázala sestře. Ach, sestro milená, kdeže by se v zimě jablka vzala, namítala ubohá Maruška. Ty poběhlice, ty uličnice, co budeš povídat, když já ti rozkážu. Rychle jdi do lesa a jak nepřineseš červená jablka, věru, že tě zabijí, zahrozila zlá holena. Macecha uchopila Marušku, ze dveří vystrčila a dveře za ní pevně zavřela. Děvče pospíchalo hořce plačíc do lesa. Sněhu leželo vysoko, nebylo stopy. Děvče ale již nebloudilo, přímo pospíchalo na vrch hory, kde veliká vatra hořela, okolo níž sedělo 12 měsíčků. Seděli tam, seděli, velký leden seděl nahoře. Dobří lidé, nechte mě ohřát se při ohni, zima mnou třese, prosila přistoupivši k ohni. Velký leden, pokývnu v hlavou, tázal se jí. A proč jsi přišla? Cože tu hledáš? Jdu pro červená jablka, odpověděla Maruška. Zima je, nerostou v zimě červená jablka, odpověděl velký leden. Však já vím, odpověděla smutně Maruška, ale mě sestra holena i matka přikázali, abych přinesla z lesa červená jablka. Když je nepřinesu, zabijí mě. Pěkně vás prosím, strýčkové, pověste mi, kdeže je mám hledat. Tu se zdvihl velký leden, popošel k jednomu ze starších měsíčků, dal mu kýj do ruky, řka. Bratřičku Září, poposedni výše. Měsíček Září sedl nahoru na kámen i máchl kýjem nad vatrou. Vatra rudě zahořela, sníh se ztrácel, ale stromy neobalovaly se listím, jeden lísteček po druhém opadával a chladný větřík je roznášel po zažloutlém pažitu, jeden sem, druhý tam. Neviděla Maruška tolik rozmanitých kvítků. Po stráni kvetla turanka, červenaly se karafiáty, v údolích ocůn pod boučky rostlo vysoké kapradí a hustý zimozeleň. Maruška se dívala jen po červených jablkách a tu vidí v skutku jabloň a na ní vysoko mezi ratolestvy červená jablka. Rychle, Maruško, střásej rychle, rozkázal měsíček. Maruška, radující se, zatřásla jabloní. Z
spadlo jedno jablko, zatřásla po druhé, spadlo druhé. Rychle, Maruško, spěchej domů, volal na ní Měsíček a Maruška hned poslechla, sebrala dvě spadlá jablka, Měsíčkům pěkně poděkovala a vesele domů pospíchala. Podivila se Holena, podivila se Macecha vidouce, že nese Maruška domů jablka. Šli rychle otevřít a Maruška jim dvě jablka podala. A kde si je natrhala, ptala se Holena. Vysoko v lese, rostou tam a dost jich tam ještě, pravila Maruška. A proč si nám jich víc nepřinesla? Či si je snědla na cestě? Osopila se na ní Holena. Ach, sestro milená, nesnědla jsem ani kousek. Když jsem poprvé stromem zatřásla, spadlo jedno, když jsem po druhé zatřásla, spadlo druhé. A víc mě třást nenechali, volali, aby šla domů, pravila Maruška. Bodej tě hrom ubil, řešila Holena a chtěla Marušku být. Maruška se pustila do hořkého pláče, prosíc Pána Boha, aby raději vzal k sobě a nedal od zlé sestry a macechy ubít. Utekla se do kuchyně, Holena mlsná nechala prozatím hřešení a začala jíst jablko. Jablko zdálo se jí tak lahodné, že jistila takovou dobrotu, že jak tě živa neokusila. I maceše zachutnalo, snědli obě a zachtělo se jim více. Dej mi, matko, kožíšek, půjdu sama do lesa, řekla Holena. Ta uličnice by nám je zase po cestě snědla. Však já najdu to místo a všecka je srážím, i kdyby na mě volali. Darmo matka odmlouvala. Holena vzala kožíšek, plenu na hlavu a pustila se do lesa. Matka stála na prahu, pohlížej za Holenou, jak se jí to jde. Sněhu plno, nikde stopy. Holena bloudila, bloudila dlouho. Mrz ale poháněl jí dál. Tu viděla v povzdálí světlo. Pustí se k němu. Přijde na samý vrch, kde hoří veliká vatra. Okolo vatry na 12 kamenech sedí 12 měsíčků. Holena se zalekne, hned se ale vzpamatuje, přistoupí blíže a vztáhne ruce, ohřáti se. Neptá se měsíčků, smím se ohřát či nesmím. Ani na ně nepromluví. Proč jsi přišla? Cože tu hledáš? Mrzutě zeptal se jí veliký leden. Proč mě zpovídáš, ty starý blázne? Nemusíš vědět, kam jdu. Odsekla urputně Holena, odvrátila se od vatry a šla do lesa. Velký leden svraštil čelo a kyjem máchl nad hlavou. V tom okamžení zachmuřilo se nebe, vatra nízko jen hořela, sníh se začal sypat, jako by cíchu rozsypal. Ledový vichr začal douti po lese. Holena nevidí na krok před sebe. Bloudí, bloudí, padá do závějí. Údy slábnou a křehnou. Ustavičně sníh se sype, ledový vítr duje. Holena hřeší na Marušu. Údy v teplém kožichu mrznou. Čeká matka Holenu, vyhlíží z okénka, vyhlíží zpřed dveří, nemůže se dcery dočkati. Ubíhá hodina za hodinou a Holena nepřichází. Což jí ta jablka zachutnala, že se jí od nich nechce, či co? Musím se sama podívat, kde je, pomyslila si konečně macecha, vzala kožíšek, plenu na hlavu a za Holenou se pustila. Sněhu plno, nikde stopy,
volala Holenu, nikdo se jí neozýval. Bloudila, bloudila dlouho a sníh se sypal, ledový vítr po lese dul. Maruša uvařila oběd, nakrmila kravičku a Holena ani Macecha nepřichází. Kdeže se tak dlouho zabavili, povídá si Maruška sedajíc k přeslici. Již je plné vřetánko, již se v jizbě setmělo a Holena ani Macecha se nevrací. Ach bože, cože se jim přihodilo, stýská si dobré děvče a úzkostlivě ven okénkem se dívá. Nebe se třpití, zem se svítí, člověka nevidět. Smutně zavírá okénko. Ráno čeká se snídaní, čeká s obědem, ale nedočká se ani Holeny, ani Macechy. Obě v lese zmrzly. Zůstala dobré Marušce chýška i kravička, i kousek pole, našel se k tomu i hospodář a dobře bylo jim oběma žíti v pokoji.